Vyhledali, vážení pánové, v tuto chvíli oceníme mistra České republiky pro sezonu 2016-2017. Máte jedinečnou příležitost spatřit na ledové ploše originál Masarykova poháru, který byl přinesen dvěma ochránci. Pouze dnes a pouze vítěz má tu čest dotknout se originálního poháru Tomáše Garrigua Masaryka z dílny studia Artcore. Dejo Mezino! Dejo Mezino! Vítězem Tipsport Extraligy a mistrem České republiky pro sezónu 2016-2017 se stává klub